pracuju od rana do rana. Ty se bálíš? A co on tam furt řešíš, jo? On se nebaví s lidma, to je za monitorem nějaký píčoviny furt. Co tady mám napsáno? Co tady mám napsáno? Blázen, blázenec, opice nebo co? Zorob. Zase čumíš, víc? Co vychoval? A já už toho mám dost. Tomáši! Ani nevrátku, já tam na něj vlítnu. Kam jdeš? Kam jdeš? Co jsi mě pil? Má prase pod ke mně, ne, Ježíši? Tomáši. Ježíš, to je debil. Tomáši. Pane Bože! Halo. Co je? Proč si furt zavíráš ty dveře? Ježíši Maria, co mě otravuje svůj? Bez Ježíši. Ale tak... Já se tady snažím, já kam jdeš? Já tě získnu, ještě chvíli tady zvětě. Tak mě neotravuj, bude. Ne? Já tě otravuju. Tak víš, jako je... co otravuje mě? Mami, já jsem gamer, rozumíš? Já ty teď makám. Ty jsi bagor. Ne, kam jdeš? Tomáši, pane Bože. Já ti to vypnu, buď se mi budeš teď věnovat. Ne, já nemůžu ani vteřinu, já... teď je to strašně důležitý. Tomáši, víš. To není možný, on mě furt otravuje. On má základ. No jasně, tak ty vole, co? On mě střílej, teď mě zabijou, ty nevěle, pojď ke mně. Tomáši, já si tady to nesednu. No, to je v prděli, vole, tak se podívej. Tomáši. Ty vole, buď jí třísknu přes celou držku a nebo se rozvedu, ty vole. Máme na to zapot. No a díko nás dá, prosím tě, hele, mladý ten tady furt smaží nějaký frontliny, tyva, na Twitchi, tyva, nebo na čem, ten furt streamuje. A stará to tady běhá veře na mě, jak jsem ho vychoval, mám na to zapotřebí, tyva. Nekurujím se, vole, fotbal, tohle, neřeším, tyva, sousedí si klepou nám, no jistě, vole. Hele, a na ten víkend se mnou počítejte. A mě jedno, že tam bude Alena a Klára. Já tady nevím, pojď se stejně rozvedu časem. No, to je blázný, tyva. Nevydrží normální zdravý chlap, pracovitej, vole. A no nepiju, a se posral. Dobrý, ale Ladíku, příští víkend, ale. Už se mi budeš konečně věnovat, Tomáši? No, ale teď můžu už, no. Jo, můžeš, obtěžuje tě to. Vlastní máma tě obtěžuje. Nebo jak si to mám představovat? Ne, ale tak jako já jsem zrovna rád, to jsem... Mě to nezajímá. Nezajímá mě to vůbec ani tvé výhovorky píčoviny, ty seš jak ten vedle, ten furt něco mele, nějaký fotbal, kopaček, vy jste úplně tupý. Za prvý, dveře nebudou zavřený, ale otevřený. Postel bude ustlaná, kdo umeje to nádobí? Já, že jo, mám tady krávo tady mám, pak rokejmeš, protože jsi úplně vymydlený tady z té píčoviny, neustále smažíš, máš holku? Já potřebuji, já budu gamer, ale potřebuji. Gamer, no demer, no. The gamer. Holku, kolik ti je, Tomáši? A pověs mi, kolik ti je let? 20. 20. Kolik jsi měl holek? Já jsem tady neviděla jednu normální přítelkyni, jediný okol tady vidím, je tady jenom z té skinny, ty, já jsem jenom skinny sami. A ty jsi jak blázen, Tomáši. Hele, skončilo to. Příští víkend si s fotrem, to je tvůj táta, já vím, že ho neznáš, ty seš tady a on na gauči zavřený fotbalou, ale zvednete ty vaše prdy, ty seš úplně tlustej a tam o tom vedle ani nemluvím, takže se zvednete a pojďte spolu na fotbal, teď mu to jdu říct, a nezajímá mě, že máš nějaký turnaje. A nejdu na fotbal, ale já budu to máš, a nebo ví, jestli se ti nebude chtít na fotbal, tak se zbalíte a najdete si vlastní bydlení, vlastní nějakou krávu, která tohle zvládne. A ta vám říkám, že to není žádná. Já se taky můžu rozeběhnout a skočit v okna. No, klidně. Ty, ne, vůbec se mnou neargumentuj. Žádný nějaký názor mě nezajímá. Nech si je pro sebe, užij si poslední den tady s Frombrainem, nebo jak tomu říkáte. Fortnite. Nezajímá mě to. A já si jdu promluvit dne s tím, že příští víkend jdete na fotbal. A ty dveře budou jaký? Zavřený. Otevřený, já ti přetknu, ty mě zase neposloucháš, už mám zase divý. Poslouchám. V životě bych nevěřila, že potkám větší jméno, než seš ty. A ono se mi narodí divný, kde s tebou. Mezi námi, příští víkend, nikam nejedeš. To jsem tak mimochodem slyšela, o tom si promluvíme jindy. Teď na to já nemám, nezvedej na mě oči, vůbec. Vůbec tady na to nemám už náladu, ani na to nejsem si dovolený, na to nejsem vůbec nic. Dochází mi kyslík rychlejš než normálně. Příští víkend se tam s tím Tomášem, to je tvůj syn, jemu jsem taky říkal, že seš jeho táta, seberete a jdete na fotbal. Lásko, prosím tě, vidíš, ty jsi zase rozjončená z toho Tomáška našeho. Teď jsem volal s klukama, říkám, chlapi, příští víkend mám s Tomíkem, už to mám pro něj dávno vymyšlený. A to budeš překvapená, my ti pošleme fotky, hele. To bude den jako víno. Nic mě nezajímá, udej si to jak chceš, já jdu za holkama na víno.
Nazdar. No a děkuji, prosím tě, teď jsem se tady s ní zhádal, ty vole, jako pes jsem jí seřila, vole, odešla, brečela, ty to znáš, ty mě zná, já nás nedám, ty vole, chlapi. Ale, vole, musím se ti omluvit. No jak to, vole, Tomáš má nějakou zlomeninu, ty vole. A já vím, že hrál Fromrainu, ale prostě on nějak si něco zlomil, říkal, ty vole, teď. A stará žena to sere, že se tam s ním mám stavit. A no to ví, že mě to sere, vole, ale... No a peskoval jsem jí, ty vole, to bys viděl, jak jsem jí hnal, ty vole, v zube. A díku, ale vidíme se, jo, my si na tebe brašíme. A dá.